těch prázdninkách, hezkých ulic a to potom je vidět to město z úplně jiné perspektivy a je to velice příjemné. A nejsem sám, protože v posledních letech jsem si všiml, že vznikají takové iniciativy, jednak cyklistické a jednak také běžecké. Jsou to lidé, kteří se svolají přes různé skupiny na třeba Facebooku nebo na internetu a dávají si srazy velice brzy ráno v pátek právě ve velice časných hodinách, aby využili těch prázdných ulic a potom třeba běhají maratony anebo podnikají takové skupinové cyklistické výlety. Takže je to takové nějaké ponětí o důležitosti sportu, tak je tady v poslední době vidět a znát. Jinak ale většinou Egypťané chodí si třeba zacvičit do různých gymů a posiloven, to je asi nejběžnější, co tady dělají. Káhira má 20 milionů obyvatel, tak jak vůbec po takovém zalidněném a zřejmě i dost chaotickém městě. Ostatně, jak jsme slyšeli z několika vašich reportáží, tak jak se...